Pan Ivan je můj klient. Minulý rok si pořídil vlastní bydlení. Byt 2+1 určený k rekonstrukci. Pan Ivan není Čech. Před 5 lety se přistěhoval z východu a úplně nezná naše všechny daňové zákony. Pan Ivan musí do konce ledna podat daňové přiznání. Když tak neučiní, bude platit pokutu. A ne zrovna malou. Pokud jste i vy v situaci jako pan Ivan, nezapomeňte podat daňové přiznání k dani z nemovitosti. Stačí to udělat pouze jednou. V dalších letech vám již finanční úřad bude posílat složenky automaticky. Samozřejmě jde to udělat i online. Správný formulář snadno najdete na stránkách finančního úřadu. Tak přeji vám veselé vyplňování.